Dobrý den, jmenuji se Martina Drašarová a jsem taneční lektorka. Učím tady v tanečním studiu Dance Perfect, učím reggaeton, učím každou středu od 6. A pokud nevíte, co reggaeton je, tak je to taneční styl, který pochází z Kuby, vznikl teda v Portoriku, ale je hodně populární teď v celém světě, protože je to taková latino hudba mixovaná s hip-hopem, takže když třeba řeknu písničku Despacito, všichni budete vědět. A myslím si, že je to temperamentní, sexy, ženský, hodně kroužky, šejky, takže si každý najde to svoje, zatancuje si, zamaká a cítí se podle mě hezky. Lo hacemos todo rato, lo nuestro no depende de impacto, disfruta y solo siente el impacto, el boom boom que te quema, ese cuerpo te sirena, tranquila que no creo en contratos, y tú me dices, y siempre que se va regresa a mí, y felices los cuatro, no importa el que dirán, no puta sí, cantemos el cuarto, y siempre que se va regresa a mí, y felices los cuatro, Tak moc ráda bych vás pozvala na své hodiny, které probíhají každou středu. Mám vždycky lekci od 6 hodin a mám je tady v tanečním studiu Dance Perfect, tak se na vás budu moc těšit. Porque sé que volverás. Si conmigo te quedas.